otočme kolem času zase o něco dále, ale točme tak dlouho, že se dostaneme ne do období pár stovek let zpátky tisíc, ale období 66,05 milionů let zpátky. A velké vymídání na konci třídy, KPG event, v podstatě ten event, který vypnul dinosaury. A jak nás učí mnoho různých dokumentálních filmů i příběhů, nejspíše to způsobila 10-kilometrová planetka či kometa, která si to liskla do oblasti Mexického zálivu, ale ne s tím, že ten kráter je Mexický záliv, ale v tom Mexickém zálivu je menší oblast, kráter Chicxulub. No a to je známý už celá potvrzená teorie, nebo spíš hypotéza, ale která fakt jako ten kráter známe, je nadatovaný a víme, že i tenhle ten impact nejenom, že v podstatě vyvrhl do atmosféry obrovské množství materiálu, vytvořil masivní tsunami, okolí v podstatě totálně jako anihiloval, ale i další po celé planetě ta tlaková vlna jako zabíjela, ale i pravděpodobně interakcema deformačních vln v rámci kontinentálních desek i rozpumpoval více sopečnou činnost, což pak bylo jako další následné věci, které postupně vedly k vymírání až 75% tehdejšího biomu. No a vědci objevili takový jiný kráter, úplně jinde umístěný, někde v Guineji v Africe, který shodou náhod má stáří 66 milionů let plus minus. Jestli pak ono to není takový jako nějaký podezřele náhodný, protože je to samozřejmě kráter, který se jeví jeho příčinou je pravděpodobně planetka, která je 10 tisíckrát menší než v případě dinosaurů drtivého dopadu, ale i tak je to impact, který to museli ucítit a je opravdu zajímavé, že se jeví, že docházelo možná v obdobné oblasti, akorát teda samozřejmě máme to plus minus celkem velký. No a ty se ptal na něco a já jsem chtěl říct, že nevíme, ale teď už se neptáš, tak tento humor si zase jako zabil, jak já nevím, jako dinosaury. Jako dinosaury. A možná vám tahle novinka připadá trošičku povědomá. A ten důvod může být, krom toho, že já nevím, může to mít samozřejmě nějakou jako nemoc, proč vám připadají různé věci povědomé, ale ten důvod taky může být v tom, že 2 roky zpátky tady to bylo oznámený poprvé a teď je to vlastně aktualizovaný. Že 2 roky zpátky bylo taky oznámený víceméně to, co Jerome teďka řekl. A nyní se objevila nová studie, která prozkoumala ten kráter nebo jeho vnější, řekněme, morfologii trošku detailněji než dřív a zjistila, že to teda pravděpodobně je kráter. A ale samozřejmě jako, není ještě 100% jeho datace, protože prostě tam jako nenašli značku prostě s rokem kalendář dinosauří, který by označoval přesně jasné to místo. Jako nemají z něho vzorky, ten samozřejmě asi je hlavní důvod, ale plánují ty vzorky nějakým způsobem jako budoucnosti získat. Tak. Že oni už jako mají vzorky z Chicks klubu, kde je právě potvrzený i samozřejmě kvůli tomu, že to vymírání prostě muselo být fakt jako silný event, tak se počítalo s nějakýma modelama, do jaké hloubky došlo k natavení té kůry a tak dále a tak dále. A díky právě sondám do tohle kráteru už tohle to všechno víme a máme potvrzeno, zatímco sondy do kráteru Nadir ještě doposud nemáme. Ale jeví se to jako zajímavá časová koincidence a teď je otázka, jaké situace mohly nastat. Takže bod 1, nastalo to vyloženě ve stejný den, prostě. Jako to nevíme, protože jak si to časování jako... Je to, jak říká Zimmermann, stalo se to zhruba 2. května 1630 plus minus půl milionu let. Takže v tomto případě jako my víme, že se to stalo zhruba před 66 miliony lety, přičemž Chicxulub tady datována 66,05, ale to je furt 50 tisíc let, což je, když si uvědomíte, kdyby před 50 tisíci lety někde spadl asteroid, něco někde poničil a spadl teď, tak jako za tu dobu už se stalo mnohé a i ta země se stihla jako z lecčeho zpamatovat. Samozřejmě pokud by se jednalo o 2 a 10 kilometrové šutry, tak by to možná
těch 50 tisíc let zase taková velká mezera nebyla. Ale v tomto případě to pak přispěje do hypotézy, jaká vlastně byla příčina tohle sou impactu. Což já jenom si říct, že před 50 tisíc lety skutečně vznikl meteorokráter, což je ten nejslavnější v Arizoně, že jo, myslím si, že v Arizoně, který pravděpodobně jeho fotky znáte, i kdybyste prostě nikdy nic jako neviděli. Ale ano. A jenom jsem chtěl říct, že podle všeho se to asi čte Chicxulub, takže asi vlastně Chicxulub, jako Chix a chlup. A což zní zajímavě, ale já nemůžu španělsky a zjevně videa na YouTube spolu nenutně souhlasí v tom, jak se to vlastně přesně má číst, takže klidně, jestli umíte španělsky, nebojte se nám to říct. A Láďo, ale popiš teď ty možné příčiny, jestli to teda byla jako současná událost nebo nesoučasná událost, nebo jestli to bylo oddělené od sebe, protože tam pak jako zajímavá hypotéza z hlediska statistiky těchto četností, těchto událostí, anebo i minulosti toho původního tělesa, které způsobilo ten Chicxulub. Nám, nám zase jako listu by se hodili asi nějaké, řekněme, z toho kráteru Nadir, abychom mohli za prvý tedy jako zjistit víc o době jeho vzniku, ale taky třeba jeho složení. Ve chvíli, kdybychom zjistili, že to složení je podobné těm vzorkům, které již dneska máme, my jako Listo, ne my jako já a Jeron, máme z kráteru Chicxulub, nebo tak nějak se čte, tak by se jaksi potvrdilo, že ty tělesa jsou pravděpodobně jako jsou buď z podobného vrhu, nebo možná úplně původní jedno těleso, které se mohlo rozpadnout a jedna jeho část dopadla na Yucatán a druhá někam teda k Africe. A ještě jako teda dneska ohledně toho samotného tělesa, které dopadlo na Yucatán, čili to, které dopadlo na Chicxulub, nebo tak nějak se to čte, existují nějaké studie, myslím si, že měsíc zpátky to byla právě jako práce, která zkoumala jeho možný původ na základě nějakých geochemických jako složení odebraných teda z kráteru v tom Yucatánského. A ti tedy jako došli k tomu, že by snad pravděpodobně mohlo jít o těleso, které vzniklo za Jupiterem, což znamená, že muselo nějakým způsobem migrovat po sluneční soustavě a pak teda jako dopadlo na Zemi, což pořád jako takhle, já se tady u těch studií nikdy jako nevím, jak vlastně to je finální slovo a jak se to ještě bude dále vyvíjet, jestli prostě tam jestli zjistí, že to vždycky, že to těleso, které dopadlo na dinosaury, prostě bylo vždycky v pásu planetek a pak přijde další studie, která řekne, že to teda jako je spíš argument pro to, že vznikla dál ze sluneční soustavě a tak dále, jo, to je jedno, ale minimálně to ukazuje, aspoň současná jako tahle verze toho poznání, že to těleso, než dopadlo na Zemi, na dinosaury, tak mělo za sebou nějakou historii, což teda samozřejmě není šokující, protože nějak to muselo vzniknout, nikdy to muselo sluneční soustavou lítat a Zemi lítat 4,5 miliardy let plus minus autobus, než to dopadlo na nás. Takže jako to, jak možná víte, že tenhle víkend Země získala nový měsíc na chvíli asi na 3 měsíce, který nám tady bude prostě, který má, já nevím, pár desítek metrů a bude nám tady nějakou jako chvilku lítat a pak zase jako odletí někam pryč, protože prostě gravitace a dělá různé jako věci a divy. A stejně tak prostě není vyloučený, že tady ten objekt, který dopadl na dinosaury, ten Chicxulubský, tak mohl být snad možná urychlen Jupiterem z oblasti za Jupiterem směrem oblasti k nám a možná teda podle té studie měsíc starý, to bych, jak říkám, nebral úplně jako 100% jako poslední slovo, ale každopádně přitom se to třeba mohlo rozpadnout, ten objekt. Jak už to občas jako se stává při těch jako průletech nebo významných drah, zvláště pokud by to teda muselo být za Jupiterem, tak by to asi zvyšovalo šanci, že to mohlo být kometa. A to Jupiter občas kometama dělá, ale možná by se to mohlo stát i s asteroidem. A tím pádem by na dinosaury vlastně nedopadl objekt jeden kompaktní, který spadl do Yucatánu, ale vlastně spíš taková jako smršť kamenů, z níž Nadir mohl být ten druhý největší potenciálně, ale nějaké mnohé další prostě mohly zhořet, aniž by vytvořili nějaké větší impactní krátery. A nebo aspoň takové, kterých si všimneme za 66 milionů let. Takže to je jako hypotéza toho vzniku, tak jak si ji zrovna pátuju, což je pravděpodobně tak z půlky špatně a z druhé půlky možná trochu dobře, ale ukazuje to, že se řeší původ toho objektu, který dopadl na Dinoše a momentální teda jako výsledek toho řešení je, že
si lze představit, že těch objektů vlastně mohlo být i klidně víc, které na nás dopadly. No a přesně to tak a minimálně to ukazuje zajímavou věc z hlediska statistiky, že jo, jasně, je to event, který nastává jednou za 66 milionů let, asi podle toho, co teď pozorujeme, ale také mohlo velmi brzo po tomto eventu a možná pár tisíc let, možná současně, možná 50 tisíc let, možná za 2 týdny nastat další interakce, což jako, jak jsi říkal, z hlediska původu toho, původní planetky kolem Jupitera, tam prostě mohlo dojít nějaký interakce a letět z toho fakt na tu naši planetu vícero, což by tak mohlo to samý se stát samozřejmě dneska, kdyby OK, zaspekulujeme si, proletěla nějaká bludná planeta oblastí pásu asteroidů mezi Marsem a Jupiterem, tak by to asi mohlo vyvolat novou éru bombardování a v ten moment by jsme se měli dostat do stavu, že jsme schopni takovéhle tělesa odchylovat a předpovídat, ale pokud bychom rozpůli na dvě a pak ty dvě půlky spadly na naši planetu, tak jako zase si toliko nepomůžeme, když to z toho neuděláme jemný prášek, který jenom posolí naši planetu, takže ale naštěstí už sonda DART ukázala, že minimálně se lehce umíme pomstít na tělese, které je menší, bezvýznamné a v bezpečné vzdálenosti, takže uvidíme, co další analýzy přivedou, ale ukážu, ale mně se na tom líbí ten tak souslednost těch událostí, protože my už víme, že ten impact nastal té planetky, současně teda máme impact mnohem menšího tělesa v podobný období a současně máme potvrzenou zvýšení sopečné činnosti právě v téhleté době, které bylo pravděpodobně zapříčiněno tou planetkou. Byla by ironie, kdyby to nebylo zapříčiněno tou planetkou a skutečně došlo k tomu i nezávisle na tomhletom impactu, takže ty dinoši opravdu dostali několik hřebíčků do rakve a díky tomu, že dostali dinoši hřebíčky do rakve, tak si tady můžeme my, savci, cicavci, jásat a převzít vládu nad naší planetou, což se nám povedlo. Další novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. A pokud se vám něco nelíbilo, tak dejte taky komentář. Minimálně nám zlepšíte rozsahy a třeba my napravíme naše...